možné, že by se našel člověk s tak nízkou duší, aby tak špatně zacházel se ženou, jako jste vy? A já znám lidi. A nejsou daleko odtud, kteří by se považovali za šťastné, kdyby mohli líbat jenom konečky vašich prstíčků. A zasloužil by ještě, kdybyste mu posadila něco na hlavu, jako trest za jeho podezřívání. Jen co je pravda, kdybych pořád nebyla taková a neměla na paměti jenom jeho prospěch, mohlo by mě věru dohnat k něčemu divnému. No, na mou duši, nechybila byste, kdybyste se mu s někým pomstila. A kdybych měl to štěstí, že byste si vybrala právě mě. Ož, to zase svičil. A moje dcera mluví, jaký zázračný lék, jaký obdivuhodný lékař, no jak jsem vám děčen za toto uzdravení, pane doktore. A však je ta nemoc taky stále práce. Ano, otče, nabyla jsem opět řeči, ale nabyla jsem jí, abych vám řekla, že si nikdy nikoho jiného než Leandra nevezmu a že se marně namáháte, chcete-li mi dávat horáce. Ale... Nic nemůže otřásným rozhodnutím, že? I kdybyste mi namítal sebekrásnější důvody. Ještě... Všechny vaše řeči budou marné. Já... Už jsem se rozhodla. Ale... Žádná otcovská moc mě nepřinutí, abych se provdala proti své vůli. Já... Ale dělejte si, co chcete, máte to marné. On... Mé srdce se takové tyranii nikdy nepodrobí. O, tak... Radši se rhnu do kláštera, než abych si vzala člověka, kterého nemám ráda. Ale to... Ne, ne, všechny vaše řeči nepůsobí nikterak na moji duši. Och, jaká divokost. Tomu není možné zdorovat. Prosím vás, pane doktore. Prosím vás. Učiňte jí zase němou. Věc, která pro mě není možná, ale jediná věc, kterou bych pro vás mohl udělat, je to, že bych vás udělal hluchým, chcete-li. No, děkuji vám. A tak ty si teda myslíš, že... Ne, ne, a to je rozhodnuto. A vy si horáce až ty ve svečer. To raději zemřou. Doktore, budete vy se, ať se odsud ani nehnete. Ach ty můj bože, co jsem se jim toho domů nahledala. Prosím vás, řekněte mi, kde je ten doktor, kterého jsem vám doporučila? Tuhle je a hnedle bude vyset. Jej nemane, můj mužíček, že by měl být oběšen. A co provedlo? Dal unést dceru našeho pána. Ach ty můj mužíčku, to je pravda, že bys měl být oběšen. Oho. A to bys měl umřít tolika lidmi. No, co mám dělat? No, kdybys aspoň stihnul dobře za to naše dříví, měla bych aspoň nějakou útěchu. A jdi pryč, mě pukne srdce. Ne, zůstanu tady, abych ti dodala kuráže před srdí. A ne, dojdu, dokud neuvidím, že vysíš.